pak hodnotí se mi velmi dobře dnešní utkání, který jsme zvládli, vyhráli jsme přesvědčivě 5-1. Dali jsme krásný branky, mohli jsme i přidat, několik šancí jsme promarnili s kvalitním soupeřem, když ten výsledek je krutej, učiním, ale byli jsme po všech stránkách dneska asi lepší. Z nějakých našich tří nedobrání hráčů jsme dostali 3 branky a bylo rozhodnuto. Jo? Druhý poločas možná opticky vypadá jinak, ale jako zase soupeř vede 3-0 a je v klidu. Jo? A čeká, když se mu to otevře, jestli nás potrestá nebo ne, takže jako za mě oba dva poločasy jako málo. Jo? Ale bohužel teď je to momentálně o nás, než aby jsme byli jako nějaký důstojnější soupeř pro Třeboratice. No, tak první poločas my jsme, trenér nás nabádal k tomu, aby jsme je napadali vysoko, protože s tím minule Dukla měla problémy na motorletu a tak jsme se dostávali do šancí. Víme, že chtějí hrát kombinační fotbal po zemi, že nechtějí zbytečně nakopávat míče Dukla. Docházel tam k chybám a k rychlým breakům a my jsme toho využili, takže jsme si udělali náskok a druhou půli se to víceméně dohrávalo, i když jsme tam přidali krásný góly, dokonce Junek nezvykle nedal góla budlem a dal pěknou šibenici, takže bylo tam ještě dalších pár šancí, ale taky soupeř něco měl, co jsme přežili, takže nakonec jsme spokojení s tímhle výsledkem. No, záporně. Třeboratice byli lepší, dali krásný góly, zaslouženě vyhráli a gratulujeme k titulu. První poločas jsme prohráli 3-0 po takových totožných situacích. Center a nedobrali jsme hráče vápně, tam si to jednu nějak narazili a dali 3 góly. A druhý poločas se jenom dohrával, takže to už bylo jenom, jestli dáme nějakého góla my náhodně, nebo oni byl takový spíš fúzi druhý poločas. Stále ve hře nějakých 6x18 bodů, čili může se stát cokoliv, ale samozřejmě pro Duklu je tato ztráta dnešní asi ne tolik dobrá. Samozřejmě, jak říkám, 18 bodů ve hře může se stát cokoliv, ale to bychom, nevím, no, to by, co by se muselo stát ještě. Ne, já si nemyslím, že, nebo nepochybuju, nebo jak to je o tom, jestli něco uhrajeme nebo neuhrajeme. Jo? To bude záležet hlavně na nás, ale já si myslím, že Třeboratice už mají dostatečný náskok a mají kvalitní tým a tohle už si pohlídají. Myslím si, že už to budou mít těžký, že si to budeme chtít pohlídat a my to nevypustíme, my chceme každý zápas vyhrát, takže jako prostě myslím si, že je rozhodnuto, ale budeme další zápasy vyhrávat prostě. Určitě ne. Máme hroznou formu poslední měsíc, takže a třeba ti se mají už 11 bodů náskok, takže to už je určitě nehratelný a s naší formou ani nemožný úplně. Máme to samozřejmě dobře rozehraný, ale soutěž se hraje do posledního kola a jsme pokorní a budeme trpělivě hrát každý zápas a chceme každý zápas vyhrát a rozhodnout o naše vítězství, ale není rozhodnuto prostě, není, bude rozhodnuto až po samozřejmě jasným bodovým odstupu od druhého. Vyhlídky na zbytek sezony asi co nejrychleji se nějak vyzdravit a dát se do nějaké větší herní pohody, protože jako jaro nám herně nejde. Jak jsem řekl, chceme to vyhrát a chtěli jsme to vyhrát i loni, nepovedlo se to, může se stát samozřejmě cokoliv, můžou se nám zranit hráči, smolně prohrávat, ale myslím si, že jsme zkušený tým a že si to už budeme chtít pohlídat. Asi druhé místo a zkusit vyhrát poháru.